Halo. No. Proč jsme v menu? Jak jsem to dal do menu? Jsem říkal, že dám jinou. No. To je fakt jen těžká. Tak dej nějakou předchozí. A dáme non-lethal. Danek bude jako záložní. Počkej, já si mám brát non-lethal nebo co? Jo, vem si non-lethal. Tu krátkou dáme, tu v tom lese. Ok, to bychom mohli na S-ko, že? Já si vezmu non-lethal. Beru si... Já beru tu brokovnice. Já si beru ten pepřák, tu zbraň. Já si beru tu assault rifle. No, však já taky, tu assaultku, no. A vem si dýchací plynovou masku, Dana, jo? No takže prostě střílím do hlavy a řvat furt, ať to dropne. Ne, hej, beanbag do hlavy je zabije. Jsem to zkoušel v singlu. Já nemám beanbag, ale já mám pepr. No tak to jo, ale beanbag, vím, že beanbag z brokovnice do hlavy prostě pošle k zemi a mrtví jsou. Aha. To by tě muselo i v reálu, jako k zemi. Jo. Že nějaké video to testovali, že to proletí lepku? Mhm. Nice. Tak zvaně je non little. No, jenom lehce, ale little to je. Less than little, ale dostaneš. Jsem rád na nějaké pastičky, na vlečky. Mhm, musíme opatrně. Jo jo. Já to budu čekovat. Už po mě rozstřílí. Jesus. Dánek. Myslím já. To jsem. Co to mám? Chceš jít spodem? To je jo. Bezpečné. No uvidíme, jestli to vůbec půjde. Grancek tu nemá, no. Tak můžem. Je to, můžeme, počkej, tak já to, vy to. Co je to to? Co je to to? Police, hands up! Let me see those hands! Get down on your knees! Dobré. Skoro mrtvý. Půjme. Oh, shit. Hej, ale na, je? Na, no tam vepředu, ale na něho to vůbec nefunguje. Dobře. Tak jo, no. Jsme elitní těta, no. On je to dropl. Až moc rychle zasahová jednotka. Jo, říkám, že je to zabije. Vidíš, co mu tam visí? Jo, bimbas. A vy jste tam toho druhého typečka někoho random zabili? Ne. Ne. To byl dátek, který to ležel na zemi. Já si to byl nějaký. Tam byly prostě otevřené dva té místnosti, dané otevřené druhá, tam vybuchá ten granát. No way. Kam pržíme no little, já chci prostě vzít minigun a rozstřílet je na cucky. Protože chci S-ko. Ale ten, na tuhle mapu, když si dáme S-ko spolu aspoň. Ti dám S-ko. Ti postříkám s tím pepřákem. Já to mám taky, a jak jsi to vytáhl? No nějakým tlačítkem. Super, a já jsem se to taky... Počkej, funguje na tebe taser? Nebudeš to to... Ne, nedělej. Pojď se mám gaz granát, je vyčmouji. Počkej, tady je grancek, tady nemůžem, tady nemůžem. Můžeš, jak to defuzneš. Ne, nedef... Defuzneš, dívej. Jo, když to píkneš. To je blázen. Já jdu dozadu. To je mrtvý. Jenom čekám na ten výbuch. Já se schovám. Ono to nejde už. No. Já ti říkám, že to nejde. Ale šlo to. Tak se čtyřku tam fukne. Tady? On tu... Ten týpeček to jako suicide, jo? Jo, on to otevřel ty dveře zevnitř. Super, ajíčko, no. On tam je prostě grancek a otevřel to. Borec zapomenal svůj vlastní granát a prostě to jako odbouchl. To doslova já, kdybych byl madman a měl trepky, je. Tak já to zapomenu. Tak jdeme vpravo a tam já je... Já na vás kašlu, já jdu úplně z jiné strany než vy. A tam se jde ze zadu nějak tou zahradou jít. No jo, zkusíme. Tady operuju. Tady není grancek, ale jsou tam lidi. Tak buď ready. No. Počkej, já vezmu gas granate. Tak tady je grancek.
Kde? Kde? Před náma někde, tam byli, on odešel. Tam hodím flash, tady. Jdeme, běž, běž, běž. Já jdu za mama. Bacha na ty dveře na levo. Já jsem šel doprava. Oni tady kašle v téhle místnosti. A to je granát. Asi. No, splnili jsme nějaký objektiv. Au. Schovej se, schovej se. Kde jsi? Shit. Tady. To je další granát. Jak to máš jako... Tak, máme ho, máme ho. Ne, bliduju, bliduju. Já ho vezmu. To jsou všechny, co jste zadělaný. Co měl tady to? Okay, počkej, pomalu, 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 teď musíme. Odveď ho, odveď ho ven. Jo. No rád bych, až mi to... To nejde na něho. Jde to, zepředu musíš. Aha. Odnesu ho ven. To je nejhorší, nefunguje taser. Ne no. No, to funguje tak zvláštně. Já... On tady nabil fucking zbraň u mě. Kde jste? Vy jste... On je tady, Danku, zatím, nebo David. Nice. Mám ho? Jo, mám toho hlavního. Jo, jo, jo. Jeho odu... Ještě poslední. Já ho projdi? Aha. Já ho vezmu, odvedu ho ven. Bimba se odvedu ven. A pak čekejte a klírnem to spolu ještě. Napravo tady. Tady. Nahoře, asi. Tak, tak bacha, já mám flash ještě. Já tež. Já mám ten gaz. Tak hoď gaz nahoru. No možná tam, počkej, tam hodím ještě jeden. Kašle. Nevím kde je. A tady asi není. Tak je dole. Neotvírejte dveře, jo? Tady nevíte. Jo, jo, tady jsou už tripwire, to tady defuzuju. Jo, opatrně. Tady ty David, ty dveře, ty jdou ven? Tady ty jdou podle mě ven, já se kouknu radši. Jo, ty jdou ven. Tam je Danek před nima, jo, jo. Jo. Tak, tak on je dole v tom případě. Dobré, tady ten granát natažený. Počkej. Všude granát bacha, bacha, bacha. Natažený. Radši pryč. Je to defusnuté. Jo, jo. Okay. No, jdeme dolů asi. Pojď, Dané, pojď za nama, dolů. Jo, počkej, tady mám ze spoda. Co to je? Víš co, David? Tady je ta roura, já to hodím dolů. Jo. Ještě jednou. Nice. Já tady defuznu ty bomby. Jdeme dolů. Mám ještě ten, mám ještě jeden gaz, počkej, mu to tam středím. Já mám taky. No, to střílej. Bacha, bacha, bacha. Bacha. Však to střelíš jinam, jsem to jinam. Tak musíte mi svítit. Počkej, počkej, já se musím pro ní podělat ještě. Čekaj, čekaj, čekaj. Jestli tu je, nevidím ho tam. Tak bacha. Dobrý. Co kdyby za ním bylo? On je tam, pravo. Pravo. Do první? Jo, jo. Jdi, jdi. Počkej. Dobrý. Co je? What? Co to jako stalo? Co? Ty tam nebyl granátek. Ty jsme to otevřili. Stalo. On nám hodil granát jako? Nemyslím si. Jdu spodem. Tam kde jsem hodil smoke, ten plyn, tak tam jsou, jo? Jo, jo, on je tam,
Tady to nebudu otvírat, do ty dveře, tady je kránsek vlevo. On je vlevo v tom obyváku, jo, bacha. On je vlevo v tom obyváku, já tam hodím flash. Ten hlavní to odhodil, hlavní odhodil. Beru ho. Ber ho, ber ho, ber ho. Beru flash, hažu. Incapacitated. To znamená, že žije? Jo. Okej. Okay. Prostě vyplo. Okej, okay, okej, okay, nice. Nechám je tady. Posledně je buď nahoře nebo dole. Okej, okay, opatrně, neotvírejte dveře, jo? Dole nikdo. Dole nikdo, jo? No, ne, jako do jedné části jsem se nemohl dostat tady dolů, protože tam je granát a tam se nedá jít z jiné. Okej, okay, tak půjdeme nahoru. Já jdu vrch, nahoru. Je tam. Proč jsem byl povyšen na obrytele? Tady je granát na dveřích? Jo. Já tam nemůžu. Vidím ho. Je nahoře, na balkoně. Jo, mám. Jsem mu poslal. Byste měli furt zvládnout, i když jsem dead, jako. Ještě hotovo. Počkej, nahlásuj to ještě zbraně. Sebrali jsme tu evidenci dole? Ne. Já jsem se nemohl dostat právě. Nemáš zbraně. Je to... Neotvírej, Dane, neotvírej. Pomalu. Že tam nic není už. No dobré. A někde má David zbraně. Já jsem tam dropl na schodech. Dole někde no, asi. Čekaj, a tady se jde dolů, ne někde? Tu evidenci máte? Mhm. A však už to máte všechno, Dane, v klidu. Tady. Tady. Nice. To můžeme. No tak zkuste, podle mě uvidíme, jestli... To, já jsem umřel jako no, tak to dá minus určitě. A plus, no. Kdybych, já jsem Davida reportl, ale... Kdybych, ne, kdybych já přešel, tak je to S+, plus, teda S-ko. Aha, by... fuck. Tak, a to jde na S-ko, to je jo, v klidu. Jo, to jde v klidu. Tak to menu.